Dobrý večer, přátelé. Dovolte, abych vás uvítal na 10. hovory H, ještě po 20 letech, jak jsme to nazvali podle mušketýrů. A začneme jako obyčejně takzvaným poštovnictvím, to je tím, co dojde písemně, anebo dotazama přímo tedy z hlediště. Já jsem dostal jediný dotaz písemný, a to bylo, jestli se léty, tedy mými léty, nezměnil můj názor na ženy a přístup k ženám. No tak názor se nezměnil, s přístupem už je to horší samozřejmě. To je značný rozdíl, ale tak názor, to víte, že v 16 letech jsem měl jiný názor, než třeba ve 30 a ve 40, to je pochopitelný. Ale já bych chtěl říct jedno, víte, já ve všem, co jsem kdy napsal, tak strašně fandím ženám. Dejme tomu taková hra, kterou jsme hráli ve Státním divadle v Brně a v ABC v Praze a režíroval jsem ji v Hradci Králový. Dva muži v šachu. Tak tam dva muži v šachu, to jsou dvě titulní postavy, že jo, dva muži. Ale hlavní postavy jsou ženy, to je rozdíl. Titulní nemusí být ještě hlavní. A naopak. A hlavní role jsou ženy, protože to jsou ty dvě ženy v té hře, které ty dva důstojníky zbaví té vojácké tuposti a těch vojáckých návyků a přivlečou je k normální polní práci anebo domácí práci. Že? Čili tam ty hlavní role nesly ženy. A ve všem, co jsem napsal, to nesly ženy. I to, co třeba není na jevišti, dejme tomu dobře utajené housle, to je taková chvála ženy. Někdo se jaksi mylně domnívá, že mojí ženy, ne. Já sice píšu o ní, protože jí mám na dosah před očima, že? Ale je to vůbec chvála ženy a chvála manželství a chvála rodiny. Takže to je rozdíl. Ale protože to je formulováno s určitým humorem, aspoň pro někoho, tak jsou lidé, kteří to považují dokonce za urážení. To je taková česká pověra, že když se něčemu zasmějeme, tak to je zesměšněno. To je, a pravý opak je pravda. Naopak, ten, komu se zasměju, tak je naopak bližší všem, mně určitě tedy, když se mu můžu zasmát, a ne ve zlým úmyslu, samozřejmě. Dokonce dostala moje žena dotaz od svého spolužáka při sjezdu abiturientů. Oni měli sjezd, já nevím, po kolika letech, ono to na ní není vidět, ale byl to sjezd zvláštní školy ještě ve Valašském Meziříčí. A tam se její spolužák ptal, prosím tě, proč dovolíš svýmu muži, aby tě tak urážel v tom, co píše. Absolutní omyl, absolutní. Jiní zase říkají, člověče, co si proved, že jsi musel napsat takovouhle krásnou knížku. Takže to záleží jenom na pohledu a na výkladu. No, tolik k tomu pohledu na ženy, samozřejmě. Názor se nezměnil, přístup už jo. Ale má někdo osobní ústní? Prosím. Já bych navázal na první otázku. Co soudíte o erotických filmech? O erotických filmech? No tak pro mě jsou to filmy pro pamětníky. Já je řadím mezi filmy pro pamětníky a dokonce poslední dva roky pro mezi filmy pro nepamětníky. Takže víte, vy řeknete erotický film. Já jsem to študoval, my jsme byli tady s malířem Vondrou ve Francii a študovali jsme tyhle ty filmy, protože tam běžely westerny a horory a já nevím co všecko. Já jsem říkal, ne, budeme chodit na tyhle filmy, protože v práci, filmy v práci, těch máme doma dost. Že jo, už. Ale tohle vidíme jenom tady. Tak jsme to studovali a můžu vám říct, že bych dovedl vést přesnou čáru mezi erotickým filmem a takzvanou pornografií. Erotický film naznačuje, tím je silnější. Pornografie obnažuje, odhaluje, tím je vulgárnější a hloupější. Jo, čili já mám rád erotický filmy, protože eros, vůbec jakožto tedy pocit člověka nebo stav člověka, to je kladná síla, to je motor lidského konání, má být motorem lidského konání. A my, když děláme film, tak to je jako když se vyrábějí auta, tak jde o to, aby ten motor byl stále silnější. A ne o to, aby byl stále odhalenější. Čili ten motor musí to auto hnát a ta erotika, ten film taky. Takže já mám rád erotický filmy, přiznávám. Nemám rád porno a to je tak asi můj vztah ve zkratce k tomu. No, máme tady ještě něco, já se musím podívat. To je, jo.
Kdyby přede mnou stály tři emancipované ženy. Božena Němcová, Magdalena Dobromila Rettigová a Madame Curie, který bych dal přednost. No tak otázka spíše, která z nich by dala přednost mě. Jo, všechny tři jsou náhodou spolužačky, ale moje. Tak mužský nemá rád, když žena má nad ním něčem převahu. Takže na Boženě Němcový by mi vadilo, že je literárně silnější než já. To bych nesnes, že jo. Madame Curie je zase chytřejší a vzdělanější. Takže já bych si asi vybral tu Magdalenu Dobromilu Rettigovou. Protože ta její převaha v tom vaření, ta by mě tak nevadila. A kromě toho, já bych to zužitkoval, ona by vařila, já bych jedl. Takže bych volil tu Magdalenu Dobromilu Rettigovou. Další dotaz byl, jak prý si vybírám hosty pro tyto hovory H. No, především hledám někoho, kdo je obecně známý, kdo je atraktivní, kdo je milej, sympatický, může být i krásný. Není to podmínka, ale může být i krásný. Takže dneska máme hosta vzácného, který nikdy v hovorech nebyl, nikdy ještě v hovorech nebyl, takže nemáme s ním ukázky, jaksi, ale je to herec, podle kterého se už podruhé jmenuje jedno pražské náměstí. Dříve Strossmayerovo, potom Kopeckého. Že jo? Takže Strossmayer, doktor Miloš Kopecký. Pojď. Takže, Miloši, no. Já tě tady vítám a máš nějaký dotaz na mě hned? Nebo ano, mám hned. Jak to, čím to a proč jsem já dosud nebyl v hovorinách? Pro jakou variantu odpovědi jsi se rozhodl? No tak já jsem to tady vykládal, že volím lidi, kteří jsou obecně známí, to si. No. Jsou sympatický. Ajajajaj. Aha. To je špatný. Říkal jsem, že i krásný můžou být. Tak já jdu pryč. Zůstaň, ne, co bych tady dělal? Elegantní. No, možná. Tak to jo. Jak se té elegance zbavit? Je vám to každý vyčítá, stále. Já už nevím, co s tím. No ty jsi jako Cyrano. V srdci nosíš elegance, květ. No, čili já se ti omlouvám, že jsi tady ještě nebyl. Ne, neomlouvám. Ne. Ale tím víc se tady vítám, protože o to jsi vzácnější. Jsou taky hosti, kteří zvomarně člověče, Vlastíka Brodskýho, ten vyloučeno, toho se nemůžeme dostat, prej leda v narkóze. No tomu brání skromnost. Skromnost mu brání sem přijít a nějak exhibovat, nebo jo. Vlastně si dělat reklamu. Peklika, že ty způsobem. Seš nestydatej. Jsem. Ale hochu, já nebýt nestydat, tak už dávno nežiju. Ano. Takže tady máme dneska hosta, kterýho jsem měl strašně rád, říkám bohužel měl. Protože on už nežije. A nikdo ho neznal, protože to je dramaturg, který pracuje v pozadí. To je takový, bych řekl, ilegální pracovník v televizi, že jo, dramaturg, toho nikdo nezná, jak vypadá. A byl to dramaturg ostravské televize, Vladimír Kotmel. A on měl jednu fantastický vyprávěč, normálních životních příběhů. A on měl jednu krásnou schopnost, že každému tomu vyprávění dal napřed titul. On ho označil titulem. On třeba posledního vyprávění, který se zažil, bylo, když řekl, budu vám vyprávět, jak jsem v Maďarsku přejel policistu z jeho vlastní viny. Už ten název je tak slibnej, že už se na to těším. Takže já myslím, že si dáme Vladimíra Kotmela z ostravské televize. A tam jsem, když jsme seděli kolem táboráku, tam jsem zažil ledacos, včetně tedy, jak jsem už tady říkal, té valašské cymbalové muziky, technik, tak jsem tam našel dalšího ze svých oblíbených vypravěčů a toho jsme si sem dneska pozvali. Je to dramaturg ostravské televize a já bych byl strašně rád, je to pan Kotmel. Tady sedíte jako by nic. Já můžu k vám, jo? Tady je na židli napsáno welcome. To je taky anglicky. Že jo, welcome. Tak já si sednu.
Pane Kotmel, dovolte, abych vás tady pozdravil. Není to tady tak příjemný, jako to bylo při ohni tam. Pan Kotmel totiž je známý tím, že sbírá lidi. Tedy myslím, jako, jak si jdu, jako někdo sbírá fajfky, tak on sbírá zajímavý lidi. A to je, poslyšte, to vy jste je napřed nechával doma u sebe, nebo jak to, ve Špajsce, nebo jak to bylo? Tak ono je to ideální sbírka do malého bytu. Jo. Totiž vtip je v tom, že já si je instaluju v tom původním prostředí. Jo. Ne, že bych to tahal domů, že ano, já si to prostě... No abyste je živil, to by bylo. Tedy velkoryse na tom je, poněvadž toto lapidárium je po celém světě, jo, že já nevybírám vstupu. Aha, to je dobrý. Čili vy vodíte naopak své diváky od člověka k člověku a říkáte, hele, tohle mám ve svý sbírce pod číslem tím a tím. Ano. Jo, to je ono. S vámi si jednou projedu tedy aspoň Valašsko. No a co třeba z té sbírky jako... Tak řekněme, že bychom navštívili oddělení bezděčných komiků. Ano, bezděčných, ne bezdětných. Bezděčných komiků, to je taková zvláštní kategorie, kteří i kdyby chtěli udělat humor, tak to nedovedou, ale bezděčně dokazují báječné věci. Tak například znal jsem pana Novotného, on byl hotelový vrátný. Malé město, malý hotel, malý provoz. Ano. A tak provozoval vedlejší činnost, řekl bych, takového artistického typu. On osázku polikal kovové předměty. Vždycky přišel takhle mezi štamgasty do plzeňské pivnice, že ano, a pohrával si kávovou lžičkou nebo klíčem, ale ne obyčejným takovou fapkou, ne pořádný klíč, ano, téměř historické ceny, nebo řekněme matku většího formátu. Takhle si tím pohrával a teď vyvolával pozornost, říká, že tohle spolknu. A hosti potěžkávali, někdo i jako ochutnal, říká, ne, to není možný, to je švindl, vsaďte se. No a teď pan Novotný dával pozor a čekal, až se sázky vyženou do dostatečné výše podle pohybu cen na vnitřním trhu. A potom takhle udělal gesto, předvedl, ještě každému ukázal, že je to skutečně kov a nikoli švindl, polkl, zapil pivem a inkasoval obnos. Bank, že ano. Takhle to dělal dlouho, měl jako několik parádních čísel. To nejkrásnější bylo, že třeba osázku polkl natažené hodinky a když vyšly, tak jo, ještě šly. Šli. Aha. No a on se totiž domníval, že všechno to odchází přirozenou cestou. Ano. Ale mýlil se. Po nějaké době se mu přitížilo. Navštívil interní oddělení tamní nemocnice okresní, vstřičili ho pod rentgen. Primář to zhasl, podíval se ještě jednou, že ano, potom svolal celou nemocnici, aby se šli podívat, že pan Novotný má v žaludku kovošrot. Teď přemýšleli, jestli ho mají poslat jako rovnou do sběrny, nebo ještě se o něco pokusit. Potom tedy ho vzali na stůl, že ano, zbavili ho outěžku a on za nějakou dobu byl zcela zdrav. No a když jsem ho potom opět potkal na jeho normálním pracovišti, tak jsem se ho ptal, jestli toho zanechal. A on říkal, že ne, ale že zvednul ceny. Další taková postava byl jeden metař, kterého jsem poznal jako malé dítě. A ten to byl výborný komik, on byl zpočátku bezděčný a později děčný. Ano. Se propracoval jako k jakési takové cíle vědomosti. Musím říct, že v mládí utrpěl nějakou chorobu a nebyl zcela svěžího ducha. Ano. Kromě toho měl asi 12 dioptrií a trpěl jistou vadou řeči. Jo? Ano. Ale takto přesto silně handicapován zachoval si takovou dětskou duši a byl metařem. A teď mnoho generací dětí s ním laškovalo tím způsobem, že mu vždycky k okraji chodníku
podhodili zmačkaný papír. A teď on tam dospěl, nastavil tu lopatu, vzal to koště, chystal se to smést a děti potáhli. Na niti. Na niti. Ano. A naši, že on poposadil opět lopatu, že ano, a zase se chystal tím koštětem a děti opět popotáhli. A to vám bylo senzační, on vydržel třeba 5x, 7x s kamenným výrazem Friga. Ano. Vždycky poposadil lopatu a teprve poté si takhle posunul čepici do týla a povídá. Papítu, papítu, ty jsi jako zivej. A to je krásný, protože on celou tu dobu vlastně jaksi dělal radost. A totiž to je zajímavé, on když už byl stařičký pán, který trávil zasloužený odpočinek, že ano, tak jsem se ho jednou ptal, říkal jsem, prosím vás, vy jste nikdy v životě nepoznal, že si z vás vlastně dělají legraci? A on říkal, že samozřejmě, už dávno, ale že nemělo to srdce to těm dětem kazit. To je krásný. No, to je to nejkrásnější, protože to je vidět, že i člověk, který takto postižený s 12 dioptriema, může mít obrovské srdce. Jo, a potom z toho, řekl bych, mého lapidária, to není vlastně lapidárium, to je takový hominárium, podívejte, se jedná o lidi. Tak ještě další takový záběr, to je široké plátno. Ano. Něco jako barva. Baroldovo panoráma. Ano. To já bych navázal na to, co jste říkal o tom odstřelu v kamenolomu. Tohle je z pravěku televize. Tehdy přišli k našim zpravodajcům, aby natočili takový velikánský odstřel v kamenolomu. Nějak 500 000 kubíků v pohybu, nebo snad víc, že ano. Oni tam přijeli do toho kamenolomu a teď byl nádherný podzimní den. Takhle v jitřním oparu se tyčily ty skály, taková skalní věž a taková stěna. A střelmistr říkal velice sugestivně, tak dávejte pozor, nejdřív se sesune tadyhle ta skalní stěna a potom hned zatím ta věž, po 6 vteřinách přesně. No a teď jako to začali a kameraman takhle měl to krásně v tom okýnku, tu skalní stěnu. A teď se mu stalo to, co se stane, když je ve filmu nesynchronní zvuk. Rozlehl se rachot a skalní stěna stojí, jako kdyby netušila, že je odpálená. Teď on čeká, kdy se konečně začne sypat a kolem všichni šíleli, poněvadž nějak přehodili dráty nebo co, spadlo to vedle. No? Tak říkali, honem švenkuj, jo. A on prostě jako přešvenkoval a v tom pác to spadlo na těch. Takže se jelo domů s bžungou. Tak to tedy odtěžili během nějaké doby, potom je pozvali na novo, že tentokrát se to musí povést. To nic, to je tady takový zařízení. A přichystali se velice odpovědně, vzali 2 kamery, zkoušeli to 2 hodiny. Bylo jiskrné prosincové ráno, že ano. Kamení se velebně tyčilo, cítíte to napětí? Já to cítím. Ne? Skála, jo, velebně se tyčí, ale netuší, že už má dole v žaludku 5 metrů jako dynamitu. A teď zkoušeli to jednou kamerou, druhou, hodinu, 2, konečně si řekli, teď to musí sednout a spustili to. Yeah. A kameraman zmačkl, kamera udělala škyt, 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 nic. Běžel honem druhý, ta taky škyt, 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 nic. Zmrzl tam, stuhl olej, takže prostě opět kamení fičelo, nic. A do třetice potom se domluvili, že tentokrát to určitě musí klapnout, a tedy. Kameraman se skryje pod bagr, nebo takhle za bagr, bude mít takový výhled, a celý odstřel odpálí osobně hlavní inženýr praporkem od kameramana, aby nedostal kiks. A teď už se vše chýlilo ke šťastnému konci, když tu po pláni kráčí člověk, a tak důležitě, byl to bezpečnostní technik. A teď prostě jako říká, co je to tady, tady nikdo nesmí vejít, za chvíli to všechno poletí tady do luftu, pryč. A teď hlavní inženýr říká, že vše zajistil a podobně, a potom se trvali v takové odborné diskusi, která vyústila v hádku. Jo, bezpečnostní technik říká jako, soudru hlavní inženýře, vy si dělejte svoje, máte svoje předpisy, já si dělám svoje. Ano. A potom jako řvali dokonce.
A najednou se ten hlavní inženýr dožral a říká, tak jsem tady bezpečně hlavní inženýr, anebo nejsem. V té ruce měl praporek. Já jsem tě viděl v Přehlavcích, ale taky na jevišti, člověče. V Buriana. Ano, já jsem hrál, ano, je v Buriana. Milda hrál toho nejrevolučnějšího Choda, to byl Starý Hrubý, že jo? Starý Hrubý, ano, tedy. Ano, správně. Starý Hrubý. Taková ideová páteř těch odbojníků. Ano, Kozina nebyl takový hrdina. Ne, no, Kozina de facto zpíval part, který napsal Hrubý, že jo? To byl operní zpěvák. Ano, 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 ano. Jo, tenor. Ale napsal tu hudbu, napsal... Hrubý, Starý Hrubý, no. Toho si hrál. Ano. Představte si, že já hrál Starého Hrubého se svou mentalitou, se svým fyzickým hábitem, no nesmysl. Herce můžete velmi snadno zabít nevhodně přidělenou roli. To byl tento případ. I když jsem zkoušeli, tak jsem věděl, že to bude prostě strašný výbuch. To nemůžu, určité věci se nedají uhrát. Já nemůžu hrát marciální, rudimentální typ, který vyrost. Ano, schodské půdy. Schodské půdy, to je vyloučené. Tak jsem šel za Buriana a prosil jsem ho, říkal jsem mu, pane Buriane, prosím vás, je to urážka z toho Starého Hrubého a současně i moje. To nedopadne dobře. A on psal, no ty vůbec na něj nepodívám. A říkal, pojď soudru, dobrý, jo, já mu říkal, prosím, já mu říkal, pane Buriane, on mě soudru, přitom. Já byl pan, a říkal mu, soudru, jo, a on byl soudru, a říkal, ne, a on, pane. A říkal mě pane, a říkal, pane. Taková to byla doba. Ano. A on řekl tuto větu, dobrý herec musí zahrát všechno. Tak jsem pochopil, že se mnou nemluví vážně, a odešel jsem, hrál jsem. Ten den, kdy se hrál, odepsaný den, tréma, hrůza, člověk nemůže jíst, spát, pít, psát, ani za běžec by se mohl jedně pověst. Večer představení smrtelná nenávist. Jednoho dne, když byla dovršena míra mé trpělivosti, tak jsem si řekl, když to nejde po dobrém, půjde to po zlém. A v té scéně u apelačního soudu, toho soudce hrál Viktor Očásek, tak mě ruplo bedně, já jsem si uvolnil jsem si cestu, klekl jsem si před toho soudce a řekl jsem, vašnosti, odpusťte nám to. My už to víckrát neuděláme. Ten mladý blázen, tedy jako Kozina, neví, co dělá. Slibuj, že od dnešního dne už budeme pouze prodávat suvenýry. Holar, tehdy hrající Kozinu, mě vzal za límec, vytáhl z jeviště a byl to prostě průšvih. Lidi mysleli, že jsem se šíral. Tam se dělo obecenstvo s vytřeštěnými zraky a nevěděl, co to má znamenat. Přišel tam druhé jedno do divadla, čekal hodinovou výpověď, že tam bude na Fermanu, že jednak důdka, že propuštěl. Ne, ne, nic, to napětí. Den na to opět nic, až třetího dne vyšlo nové obsazení a já byl přeobsazen do role Lomikara. Žádné pána z Almroitu a konečně tak jsem hrál feudála. No tak, víte, s jistým odporem, že ano. A nechutí nic mě hrál. Hrál. To je všechno. Ano, to, já na to vzpomínám velice rád, jak jsem tě viděl jako Choda. A vím, že jsi vypadal příšerně. On měl dlouhý bílou paruku, dlouhý bílý vlasy, takový dědek chodský. No, já nevím, k čemu bych to přidal. Já ti jako, řeknu, kolegové říkali... Jako židovský vodník. Ano. Jo, jo. Oni taky říkali, to není chod, to je chodeles. Ano. No, počkej, a když jsme hráli, když my dva spolu jsme hráli velikou tavbu. No jo. Mimochodem, tam několik, no, já to musím, můžu to říct? No, já to vypravu jako jindy, víš, tak. No tak, dobře. A vím, o co je to pravda, aspoň důkaz, že je to pravda. My jsme hráli dělníky. No. Že jo, ano, taviče nebo co. Ano, ano, a mě říkali dělník Motche. Tak my jsme tam vypadali hrozně, že jo, to víte, Ostraváci by nás hnali holem, ale v Národním to prošlo. A zase tam byli kolegové Čeče, kteří byli vynikající v té roli dělníka. Třeba Jarda Moučka. Skvělé. Vidíš a řekneš ty, Hrgo, ten musí být upracovaný. Ano, skvělé to bylo. Skvělé.
O čem jsem to mluvil? Že jsi hrál v Přehlavcích na koni. No, malér může vzniknout z čehokoliv, že jo? Malér může vzniknout z nedorozumění, nebo, ale taky z popularity. Typický příklad maléru z popularity třeba. No, malér z popularity... No, že tě znají lidi a no, že jo, najednou uděláš něco, co je šokuje třeba. Já si vzpomínám, no třeba, když jste na to byli zvyklí, že jo, ale jak mě jako bylo párkrát vidět v těch hovorech, tak najednou jsem zjistil, že se na mě dívají lidi, o kterých teda nic nevím, že jo, a někdy zdravili, a dokonce to vrcholilo takový, no, mělo to jak kladné, tak i nevýhodné. Ale jednou, to si pamatuju až dodnes, jsem byl šokovaný, to jsem byl v Řeznictví, byl jsem tam sám. A najednou ta prodavačka říkala, pane režisére, já tady pro vás něco mám. Dala mi balíček, já jsem to zaplatil, doma jsem to rozbalil a tam byly dva telecí řízky. Páni. Představ si, kam až vede ta popularita. No potom jsem si na to začal zvykat tady. No konečně máme, myslím, o tom mají... Taky důkazy tady. No já nezapomenu, když jsme byli spolu v Montrealu, dělali kinoautomat, tak Svitáček první den jsme šli po bulváru svaté Kateřiny, tam jsme bydleli za rohem, a on vešel poprvé v životě do supermarketu, do obrovský samoobsluhy takový, jo. A vlez tam, rozhlíd se, vyběh a řval na nás přes ulici. Honem, mají telecí. Ano, ano. A to jsem nebyl tak populární v Montrealu jako v Kanadě. Ano. No, ale můžeme si to pustit. Můžeme si to pustit. Malér z popularity, ano. Podíváme se na to. Ty popularitě. No. Prosím? Vy jste, myslím, jednou zažil něco podobného, jestli si pamatuju, u obuvníka. Ano, jednou jo, to je, ano, to je, lidi vždycky, když mě osloví, tak váhají, třeba v dopise často váhají, jak mě mají oslovit, píšou různé takové slova, nevědí přesně, jak mě oslovit, tak to se mi stalo, to je krásný příběh, to se mi stalo, já jsem si dal ušít boty na míru, taky na koho jiného, když jsem jel. A jedna mě tlačila, protože já mám takovou nesouměrnou postavu i v nohou. A dal jsem si ji vytáhnout a přišel jsem si tam asi možná takový 3-4 týdny, tedy jsem si tam přišel, a tam byla místnost, kde seděly dvě dámy a stovky bot na regálech tam byly. A já jsem přišel, říkal jsem, dobrý den, já tady mám vytáhnout pravou botu na jméno Horníček. A ta jedna šla podél toho dlouhého regálu a takhle si kontroloval ty boty podél lístečku, říkala si podél polohla jsem pan Horníček, pan Horníček, pan Horníček, pan Horníček. A ta druhá přes místnost na ní křičela, snad mistr. A já říkám, ne, nic takového, prosím vás. A ona říkala, snad mistr o tom bude vědět. Ten. To byl ošklivej trapas, protože ona udělala takovou nečekanou pauzu v té větě a já do toho vletěl s předstíranou skromností. A tím jsem se propích. To byl moc ošklivý moment. Tak to, na to narážel tady pan režisér Svitáček, když mě chtěl opět tedy uvést do velkých úzkých. Ale ne, já to zveřejňuju, to dobrý. Ano? Promiňte, že přerušuju o té popularitě. Ano. Tak já mám takový pocit, jo, že vaší zásluhou se stávám nějak známější, snad i populárnější. Jo. No, že si mě lidi prohlížejí a usmívají se, vždycky mě to nutí, abych si zkontroloval oděv. Ano. A tuhle dokonce v tramvaji se mi stalo, že pan průvodčí, jak si mě prohlížel, potom se usmál. Tak já jsem se taky usmál, potom on udělal takový přátelský gesto, tak jsem to opětoval. Tak on šel za mnou a povídá, tebe já znám, ty děláš ve vozovně ve Vršovicích. Miloši, prosím tě, my o sobě víme, kde co.
Herecky jsme se očichali navzájem velice důkladně a poznali a tak. Ale mě by zajímaly některé třeba tvý lidský vlastnosti nebo slabosti, nebo to... To nejlepší. Já vím, že je to nejlepší. Ale já se zeptám konkrétně. Jaký je tvůj vztah? Jsme v televizi, kromě toho. Já vím, že jsme v televizi to vysílali. Jen to nejlepší, samozřejmě. Ale jaký je třeba tvůj vztah k pořádku? Jako veřejnému? Ne. Soukromému? Soukromému pořádku doma, věci. Privátní věci. Libuji si v nepořádku. Ano? Já v těch takových privatismech přímo až... To je nepořádek jako velké umění, skoro bych. Ano. A ty myslíš, máš na mysli pořádku, milovnost, jo? Tak. No já myslím, že nejsem nějak zvlášť pořádný, podle toho, co mě stále říká moje žena, že dělám doma, ono má ošklivé slova. Ošklivé slova. Chaos, jo. Nabo to je, nabo. Horší, ne, nabo. Baos. Ano, nabo, že dělám doma. Ano, chordel. Ale, no co, povídám. No. Právně, ano. Čili ty miluješ pořádek, ale nedržíš ho, ale vyžaduješ. Nepořádek, jo. Ale vyžaduješ pořádek. Ale je to v podstatě sebeobrana před vlastní zmatenou duši a zmatkem, který mám v hlavě. Já jsem roztěkaný člověk. S velkým úsilím se musím soustředit, s velkým úsilím. A tak se bráním a někdy to má až podobu pedanterie. No, já jsem jednou bydlel s mistrem Eduardem Kohoutem v Mariánských Lázních. A on to byl tedy veliký tragéd a herec a komediant nádherný, že? A přitom měl velice specifický humor. My jsme spolu šli po kolonádě a proti nám šla holka, krásná, opravdu, ovšem taková ta krása, krev a mlíko, jak se říká, víš, taková ta zdravá krása, jo. A on mě zarazil takhle, zastavil mě a říká, Mirku, podívejte se, to je přece krásná dívka. Já říkám, mistře, jako exo. Tak jako, já říkám, jak pro koho? Doležalovi by se líbila, ten je z Bučovic, jo, ale můj typ to není, jo. A on mi říká, to by mě zajímalo, Mirku, a jaký je váš typ? A já jsem říkal, mistře, já mám rád takový ty typy trošku chorobný. A on říká, věděl bych o jedné pro vás, má lepru. Ale no to je nádherný. Nádherný. Ale to je skvělé. No my jsme spolu bydleli. Takovou lehce vyksnutou, morbidě, ale lehce. Je to lehce, tak šmrcnutý lepříčko. My jsme spolu bydleli v jednom pokoji v hotelu Panorama a měli jsme tam fantastický, jak jste říkal, chaos. Chaos. Chaos ve věcech. My jsme měli všechny svoje svršky i spodky vysypané na kanapy. To byla taková hromada a z toho jsme denně ráno nebo večer tahali tu plavky, tu smoking, podle toho, kam se šlo. Že? A on nosil vždycky takový hedvábný šátečky na krku uvázaný a já jsem jich v té době nosil taky, z takového snobismu. A on ráno tahal ty svoje hedvábn krásné šátky z té hromady a říká, Mirku, podívejte se, to je Florencie, tohle jsou Benátky, tohle je Paříž, Dior, pravý Dior, jo. A já jsem tahal ty svoje, říkal jsem, mistře, humpolec. Tohle je pravý ten Timákov. A tyhle ty věci jsme byli takhle spolu. A jednou ta halda už byla tak veliká a tak labilní, že se v noci převážila a spadla. A já se ráno probudím, koukám, halda je na zemi. Tak mu to říkám, když se probudil, jsem počkal, až se probudí mistr, jo? A až odevřel oči, říkám, mistře, podívejte se, vidíte to? Nemělo by se přece jenom trošku uklidit? A on mi řekl větu, která je nádherná, on mi řekl, Mirku, život je příliš krátký, než aby se uklízelo. To je klasika, no to by se mělo vytesat do mramoru a postavit to na pěší zóně. No, s tím úklidem samozřejmě je to krásná věc. To jsou lidi, kteří prostě nesnesou
Zřejmě si to taky ty, že když ta tuška má ležet takhle a ona leží takhle, tak tě to... Zdervozní a rozběsní. Jestliže věc neleží tam, kde má ležet, já s tím počítám a chci pracovat, tak mě to rozžaví do běla. No jo. No to jsi mi připomněl tím do běla, že připomněl mou ženu. No, já jsem to tak malinko. Jo. Do běly. Já třeba něco napíšu, víš. Teď si uděláme takovou klidnou chvíli, že je to ženě přečtu. A začnu číst, ona sedí proti mně a najednou vidím, že ty její oči někam takhle koukají stranou a zastaví se na něčem, tak já čtu dál, protože ona mlčí, že? A ona tak kouká, pak vstane a jde narovna záclonu. No to je, já nevím, já nejsem ješitný stařík. Ale rozumíš, to jsou ty bytosti, které prostě nevydržejí v pokoji, kde není srovnaná záclon. Vyznávám, jak to krásně popsal, víš, malý přehledný nepořádek. Tady ty moc pořádný lidi mě malinko zneklidňují. Ano. Mně se jednou stalo, přijela za mnou maminka do Prahy a v mé nepřítomnosti, pač se na to nemohla dívat, uklidila byt. A já jsem se s tím bytem aspoň 6 dnů seznamoval, než jsem se v tom vyznal. Takže ono to má svý mouchy. Samozřejmě, že jo. Věřte mi, kdyby hospodyně Albertu Einstein uklidila pracovní stůl, tak možná nebyla speciálně teorie relativity. Ano, to je možný. To je možný, jistý. Nebo maminka našeho režitera Ivo Pauketa, jo? Je taky ten typ jako přísně pořádný. A to mi Ivo říkal, že jednou se jí nezalíbilo, že v té, jo, nebo jak se to jmenuje? Krabice s lékama. S lékama, ano. Jo, že jo, to bylo. Krabice s lékama, že je nepořádek. A tak to pečlivě jako seřadila, aby to bylo jako systematický, a takový ty, co zbyly, tak dala do obálky a napsala různé. Krása. Jo. To jsou tabletky pro různé choroby. Různé. To se mi líbí. No já si myslím, že si všecko vadí. Veliký nepořádek vadí, ale přílišný pořádek taky vadí. Taky vadí. Máme o tom. Tady. Veliký třesk, to je katastrofa. No ano, veliký. Malej, prosím. Malej třesk, jo. Prosím. Ale velký třesk, aby tady byl kosmos najednou. Jo, to ne. Hele, už to jde. Vzpomněl na pana profesora Wassermana, který byl dlouho mým třídním na FAMU. Ano, režisér Wasserman. Ano, režisér Wasserman. Ano. A on vždycky vložil takový suchý humor do toho, co vyprávěl. Jednou nás nabádal k tomu, že máme mít svoje věci v pořádku, že máme udržovat určitý systém, že to šetří čas. Ano. Ale dodal k tomu, ono se to taky nesmí přehánět. To jsem znal pána, který měl všechno v krabicích a na jedné krabici měl nápis provázky krátké, zcela neupotřebitelné. Ano, to je týž režisér Wasserman, který byl známý tím, že byl nesmírně slušný pán. On váhal před každým silným výrazem a jednou na fotbale, stál mezi diváky a fandili, že jo, zuřivě, a soudce nařídil proti domácímu mužstvu penaltu. To znamená, že tedy celý hlediště řvalo, pískalo, nechtělo to připustit, hráči hrozili soudci jim a tak dále. A celou tu dobu, kdy tedy nejhorší nadávky lítaly vzduchem na toho soudce, tak celou tu dobu režisér Wasserman přemýšlel, co by taky zařval do píře. A teprve, když se to celý uklidnilo, a když už si hráč nachystal míč a chtěl se rozběhnout, a tedy vzniklo to tragické ticho před tím kopem, tak Wasserman konečně našel ten pravý výraz, tedy velmi ostrý podle něj, a zařval: soudce je ošklivé kačátko. Ale mám tady překrásný dopis z Ostravy od jednoho pana profesora. A dokonce je to profesor, který učil doktora Činčeru, čili já to nevěděl, mě poslal společnou fotografii. A on je to latiník, filozof a tak dále, a říká, že měl
velmi nadanou žačku, jakousi Marcelu, a že jí jednou položil jako otázku, tedy třídě položil otázku, jaký je hlavní rozdíl mezi ženou a mužem. A ona, tedy že se chichotali, že jo, kdyby tušili, co chce říct, říká, ne, já nemyslím to, co vy si teď myslíte. Hlavní rozdíl je v tom, že žena má filozofické nohy, kdežto muž má filozofickou hlavu. Třída se smála a ta Marcela se ptala, a soudruhu profesore, jaké jsou ty filozofické nohy? A on jí říká, filozofické nohy jsou nohy, které uvedou ve zmatek každou filozofickou hlavu. To už se říkala celá třída. A Marcela prý tady se snažila v tom smíchu, jak se kroutila, stáhnout ty minisukně, co nedá ke kolenům. A on schválně přes brejle se jí zadíval, tedy na ty minisukně, respektive kolem nich nějak. A říkal, jen to nech, to stavování, protože ty nemáš dost filozofický nohy, Marcelko, protože já nejsem zmatený. A na tomu Marcelka odpověděla, ona je otázka, soudruhu profesore, máte-li vy dost filozofickou hlavu? Tak to oceňuji tedy jako krásný dialog mezi žačkou a kantorem. A tady vzpomíná, že byl ředitelem na jedné 11. letce a češtinář, mladý češtinář v 6. třídě vysvětloval žákům, co jsou to lidová rčení, přísloví a tak dále a vyzval žáky, aby pověděli příklad něčeho. Přidal se jeden žák a dal učiteli hádanku. Soudruhu učiteli, víte, proč má prasátko zakroucený ocásek? Učitel nevěděl a tak mu to žák vysvětlil. Abyste si nevypíchl oko, když se mu podíváte. No, a o přestávce to vyprávěl učitel ve zborovně a učitelský sbor se rozdělil na dva tábory. Jeden žádal potrestání z prostého žáka a druhý počtem slabší s trestem nesouhlasil. Vešel jsem do zborovny a pravím, jako zkušený pedagog vím, že děti špicují uči uši na všechno, co se pro ně nehodí. Ten kluk to jistě slyšel doma od táty, tak by zasloužil pár přes hubu. Táta a ne kluk, jo? Mladý češtinář na to povídá, no jo, soudruhu řediteli, ale tu hádanku mi dal váš syn. Já tady mám krásný dopis od žáka, který vzpomíná na svého kantora. Před 2 roky chodil do 8. C, teď už je vejš. Měli jsme vynikajícího učitele, fyzikáře, kterému říkali Méďa Béďa. A na škole byl znám tím, že jej nedokáže nic rozházet. Tak si chlapci na něj vymysleli plán, že při hodině fyziky, když se byl obrácen k tabuli, že se domluvili a všichni ve stejné chvíli si nasadili klobouky. A naprosto vážně pokračovali ve své práci, pak jeden upustil pouzdro na brýle, on se ohlídl a celá třída měla klobouky na hlavě. No ale vždycky se najde ve třídě jeden, který se toho nezúčastnil. Tam taky se našel jeden žák, dejme tomu Kučera, já nebudu užívat skutečných jmen tady, který ten klobouk si nenasadil. No a celá třída si nasadila klobouky, ten kantor psal na tabuli, spadlo to pouzdro, on se otočil a viděl tu třídu v těch kloboucích, zachoval prý naprostý klid, šel k tomu Kučerovi a zařval na něj, kde máte klobouk, Kučero? Největší společný úspěch jsme měli mimo jeviště, když jsme vymysleli takzvanou telepatii. No počkejte, jak to o tom mluvíš, telepatie, to byla duchovní spirituální taková, činnost, no. Duchovní, z duchovní oblast. Jo. Dneska už to můžu zveřejnit jo. Tady, protože už to neděláme spolu, tuhle činnost, takže byl to takovej, my jsme to cvičili, dlouho jsme to zkoušeli, my jsme si vysílali celý slabiky. Takže jsme během 2 vět věděli, kdo, oni mu dali jméno, nějaký složitý, že jo, třeba Feuerstein, a on mě vyslal 2 slabiky a už věděl, kdo to je. A ten trik začínal tím, že když jsem šel ven a oni mu tam v místnosti řekli to jméno a já vešel, tak už jsme byli domluvení, že když je to umělec, tak bude mít rozepnutý sako, když je to vědec, zapnutý sako, když je živej, pohled nahoru. Když je mrtvej, pohled dolů. Dále postoj, ano, nohy, chodidla. No, nohy, jak by měl nohy daný. Pojem byl takhle. Politik byla pěst, ano. Že jo? Začátá pěst. Takže když koukal dolů a měl začátou pěst, tak se viděl, to je mrtvej politik.
Takže já už jsem ve dveřích věděl asi tak, co, odkud hádat, jo. A teď jsme si vysílali celý slabiky, tedy on mě. Měli jsme rozdělené tělo anatomicky, že jo. A, E, O, I, U, uprose U, jo. A to jsme trénovali tak, že jsem doma měl přišpenlený papírky s těma samotázkama. A Milda se to učil jako... Ne, ty jsi měl ty papírky, já jsem se to učil číst, ano. A teď třeba P, dejme tomu, byla dlaň, že jo. Takže dlaň takhle byla pa, pe, po, pu. Takže celý slabiky jsme si vysílali. A v Národním divadle, to jsme byli právě v Národním divadle, a v klubovně jsme tím děsili herce, protože předtím to dělal mistr Kohout a Záhorský a tyhle, ovšem velice naivně, ty si vysílali písmenka, třeba první písmenko, druhého slova a třetího. No, dětské a, hry to dětské byly. Dětské hry, když to my jsme to povýšili na vědeckou takovou disciplínu. V té době velice stoupili celkem zájem o spirituální vědy, ano, což ano. Vláda nelibě nesla. Ano, že ano, pamatuješ jak? Znepokojení bylo, nahoře bylo znepokojení. Znepokojení, ano, ano. A my jsme děsili, protože třeba Pivec, vzpomeň si. Na mou duši, že tohle není vymyšlené, Jan Pivec, který skutku byl, měl genialitu hereckou, nevím kde, někde. Ano. Někde, kde jsi. Byl jaksi lidsky dost naivní, ale to neznamená prostoduchý. Krásně, přímo v básnickém smyslu, tak jak Kumštýř i má být, krásně naivní. On nespal, prožíval to, jak to je možné. Je to možné, že by ti dva byli tak spojeni, tak propojeni, tak šíleni jako duchovně, takové duchovní jednotě, že by si přenášeli myšlenky, vždycky přišel mě sešit, říkal, kuci, pojďte si, že to je takhle. A mě své vysvětlení tak prostinka, my jsme říkali, ne, je nám líto, mistře, Paní Zdenka Baldová asi na nás vymýšlela jeho složit jméno, třeba Herakleitos, jo. A já jsem vešel, kouknu na ní a vidím, že to je mrtvý filozof. Jako já, jo. Mrtvý reč dosud nepohřbený. Ano, ano, ano. Filozof. Filozof Agony. No. Tak jsem, on mi vysal dvě slabiky, he a ra, hera. Tak už jsem věděl, že to je Herakleitos, jo? No. Tak jsem se otočil k němu zády, už jsem se na něj nekoukal. A on říká, člověče, na zahradě je nějaký chlap. A já říkám, co tam dělá? On říká, trhá růže. A říkám, tak to je Herakleitos. Tam bomdlejvali, paní Baldová se vyděsila, tak křičela, říkala, to není možný, to není. Pak už jsme vysílali celý věty a my jsme s tímhle trikem vystupovali v Lucerně, ve vyprodaný Lucerně. A udělali jsme to tak, že Joška Per, který měl ty maňásky, jo, mluvící, tak tam měl takový bramborový divadlo, bych řekl, ještěátko, plentu, jo, tam hadr předtím. A ten maňásek dával Mildovi z hlediště, mu vzkazovali jména, on ten maňásek je dával Mildovi a hádal ty jména, protože Joška Per byl schovaný pod tím se mnou. Já byl v té bedně taky schovaný a měl jsem na takovou dírku, abych na Mildu viděl, vysílal, že jo. A před představením jsem tam měl dírku v oponě a říkal jsem si, Herkot, ona je to roztřepený ta látka, já blbě vidím, to znamení. Tak jsem si říkal, já to budu muset nějak vylepšit, jsem říkal Mildovi, musíme s tím ještě něco udělat, čiče, ono to mate, to je divné. Tak jsem se šel znovu podívat s tím, že to nějak roztáhnu něčím a v té chvíli Milda zapracoval, vzal tušku a šel tu dírku propíchnout a píchně do oka. Takže... Byl obsazen do žičky a on to nevzal. Ano. Nevzal, tak to hrál Vojta nakonec. Ano, ano. A Štěpánek. Takže to už, tenkrát to byla poprvé skutečná telepatie, Mildo, protože jednak jsem viděl blbě a on si ještě stoup proti reflektoru. Takže já viděl siluetu, která nám je dělala nějaké pohyby. A to, že jsem to uhád, byla poprvé v životě telepatie. Oni se nás vždycky ptali, vzali si nás stranou, jednotlivě takhle říkali, prosím vás, prozrajte, kdybychom si to chtěli naštudovat tohleto, my bychom to taky rádi dělali. A my jsme říkali, jo, to je těžké. To znamená 3 měsíce duchovního života. Jsme říkali, my jsme byli v lese, sami dva jsme spali v lese,
Jo, soustředovali se. Jedli kořínky. Jedli kořínky. Byl na jednou spali s veverkama. Jo, spali. Tak, v Krumlově, v Českém Krumlově je divadlo, které má takovou bych řekl, takový evropský primát v tom, řada divadel má otáčivou, že jo? Otáčivou scénu, takzvanou točnu tedy. Kdy tedy vzadu je postaven les a vepředu třeba salon a co otočí a už se jede dál. A vzpomínám, jak jednou Saša Rašilov při zkoušce ve Stavovském divadle říkal, já pořád prý, proč je tady na divadle taková zima, my to hrajeme na točně. Ale divadlo v Českém Krumlově má zvláštnost evropskou, ono má otáčivé hlediště. Má hlediště asi pro 200 lidí, přírodní divadlo tedy. A to hlediště se dole otáčí pomocí lidských sil, řady lidských sil. Takže třeba tam je postaven park, nebo je tam park, nebo je to v přírodě, a tamhle je postaven vnitřek něčeho a prostě dole se otočí celý hlediště i s lidma a už se zase rozsvítí, tady hraje se tady. A tady mě líčí pisatel, jak jeli jednou s hromadnou výpravou jednoho JZD do Krumlova na Shakespeara. A hráli ho dobře, píše. Parkem se honili lovci na koních, uspořádali tam dokonce pravý hon, po otočení hlediště se pokračovalo před letohrádkem a tak dále. V nádherných dobových kostýmech, zkrátka báječné představení. Pak přišlo toto. Jeden ze starších bodrých členů JZD pocítil neobyčejnou nutnost odskočit si. A zmizel tedy do parku. A v té chvíli se otočilo hlediště. A parkem mezi okrasnými kvetoucími keři přichází kněžna. Dobré vodkyně v růžovém šatě. Za ní dámy společnost. A před nima v ukřoví stojí tedy. Ulevuje si. A že jsem napřed odříká, v té chvíli jsem si uvědomil, jak dokonale mi funguje mozek, protože můj výbuch smíchu se dostavil o několik desetin vteřiny dříve, než zaburácelo zbývajících 200 lidí. Řvali smíchy, brečeli, plácali se do sté. A do toho se ozývaly výkřiky, to je starý Foyt! Pojďte uteč! Pisatel pokračuje, ke cti páně Foytovi nutno říci, že to byl muž činu. Nenechal se přerušit. A nebo nemohl. A klidně dokončil své první divadelní vystoupení. Byla to doslova hlavní role a ještě k tomu Shakespeare. Pak ale přece propadl panice a začal křičet. Pohotový osvětlovač je ještě chvilku pro nás. Pak asi smíchy spadl ze stromu a Foyt zmizel ve tmě. No, já doufám, že jestli to slyší pan Foyt, že se nezlobí, však je to spíš legrace, ale pisatel mě to napsal, tak já jsem to přečetl. Tak na zdraví pana Foyta. Doufám, že nikdo zatím mezi tím si neodskočil. No, nemáme otáčivé hlediště, tak to jde. Já myslím, že to uzavíráme právě tuto chvíli na zdraví pana Foyta. A Mildo, děkuji ti za co, prosím, za návštěvu hovorek. Tady je trošku čaj s mlékem, prosím. Že je tady trošku čaj s mlékem. Jenom čuknout si. Ano, že se budu čuknout. Když už nezbylo víno na tebe. Zbylo víno. Několik krůpějí symbolických. Takže, tak, na zdraví. Ať žijem, mají se za co. Ano. No? Děkuji.